Ahoj, zdravím vás, máme tady nové pondělí, to znamená nový díl našeho retroherního pořadu CBN Corner, který uvádím společně s Honzou Modrákem. Ahoj. Dneska si trošku zasportujeme. Dneska si řekneme něco o fenomenální herní sérii FIFA. No, začít bychom mohli asi počátky fotbalových her a vyjmenovávání všech zásadních fotbalových simulátorů by nám tady zabralo asi hodně času, ale několik bychom si jich vybrat měli. Dohledali jsme úplně první fotbalovou hru, byl to Ramtec Soccer z roku 1973, ale to byl vlastně jenom upravený Pong, kde se ovládal těma páčkama, který bylo víc a byl tam trošku větší, víc omezený prostor. Dalším mezníkem byl automat Atari Soccer z roku 1979, který se ovládal trackbolama, byl to myslím koktejlovej kabinet, v rozích byly 4 trackboly, dalo se to hrát ve 4 lidech. Potom Atari 2600, Pelé, Championship Soccer, to byla první hra s licencí skutečného hráče, nebo Real Sport Soccer. Teď se dostáváme na 8 bity, tam už trošku se začínáme chytat. International Soccer byl skvělej, horizontální fotbálek na Commodore 64. Potom samozřejmě zásadní kultovní Matchday v roce 85. Vytvořil ho John Ritman, legendární vývojář, který má na kontě takový pecky jako Batman nebo Head Over Heels. No a na 16 bitech asi můžeme říct třeba Kickoff a nesmíme samozřejmě zapomenout na Sensible Soccer, což bylo v roce 92. Pouhý rok po Sensible Soccer v roce 1993 už vyšla hra FIFA International Soccer, která odstartovala jednu z nejslavnějších herních franšíz všech dob. FIFA přišla s izometrickou grafikou, poměrně i svižnou, která vypadala moc pěkně a přiznejme si, Sensible Soccer vedle ní vypadal celkem primitivně. Nicméně FIFA přinesla i slušnou hratelnost, byla hodně zaměřená na pěkný góly, na takovou aktivní hru po celém hřišti. Grafika byla na svou dobu poměrně realistická, v porovnání s tím Sensible Soccerem to bylo na úplně jiný úrovni, taková barevnější, živější, diváci skandovali, oslovali góly, byly tam opakovaný záběry. Hra už měla licenci, i když tam teda ještě nebyly licencovaný týmy ani licencovaní hráči, ale už to byla licencovaná FIFA. Když hra v roce 1993 před Vánocema vyšla, tak oni očekávali nějakých 300 000 kusů, že by mělo se prodat. Nicméně docela rychle se prodalo 500 000. No, stihli prodat 500 000 za ten jediný měsíc do konce roku a i to stačilo na to, aby se z FIFA stala nejprodávanější hra celého roku. No a její samozřejmě okamžitě rozhodla, že to budou ládovat každý rok, což vydrželo až do dneška. Na přelomu 80. a 90. let už jej úspěšně experimentovala se sportovními hrami, jako je John Madden Football nebo NHL Hockey, ale moc dobře věděla, že aby uspěla v celém světě, a zejména pak v Evropě, musí udělat taky klasický evropský fotbal. Vytvořila na to malý tým v Americe, který to trošku bojkotoval, moc se jim do toho nechtělo, i když dostali málo peněz na dnešní poměry úplně směšných 100 000 dolarů, nepovedlo se jim vlastně nic pořádného kloubního vymyslet. Asi trošku jim přišel i ten náš evropský fotbal složitý, což je paradox, protože nám zase připadá složitý ten americký. Takže EA najali nějaký externí vývojáře v Británii a k ním pak přidali i partu Extended Play Productions, což bylo interní studio v EA Canada. Nicméně vývoj byl poměrně krátký. Vývoj trval zhruba jeden rok? Byl to asi jeden rok. Všechno hodně spěchalo. Ty kluci v té Anglii měli za úkol vytvořit několik prototypů, aby se ukázalo, jak na ten fotbal vlastně jít. Oni vytvořili 3 různé grafické styly a právě ten izometrický, který v tom Maidenovi ani NHL tehdy nebyl použitý, tak z těch 3 z toho testu vyšel jednoznačně jako nejlepší. To byla ta grafika vlastně řekněme z jednoho rohu hřiště a bylo rozhodnuto, že to musí být izometrická grafika.
všechno bylo podřízeno snaze udělat maximálně autentický zážitek, ať už to je ta grafika nebo atmosféra, už jsme zmínili ty pokřiky diváků, byl tam jednoduchý in-game komentář, skvělé animace, když měli každý hráč měl úplně stejný set animací. Ta plejáda těch animací byla skvělá, oni skákali, hlavičkovali ve vzduchu, dělali muštičky, pády simulovali a podobně, takže tohle vypadalo všechno hrozně autenticky a tady se možná sluší zmínit ten slavný slogan EA Sports. It's in the game. Který původně zněl v delší verzi If it's in the game, it's in the game. Tedy je-li to ve hře, je to ve hře. Oni to pak zkrátili trošku nepochopitelně za mě. Byla to prostě touha dostat cokoliv z toho skutečného sportu i na ty počítače a konzole. Já bych řekl, že hlavně je tam velmi znát ten posun z té verze toho Sensible Soccer na tu FIFU, kdy vlastně to není jenom o té grafice, jo? Protože já jsem mluvil o tom, že tam byla hodně rozjetý grafice a v nějakých animacích a v těch přehrávaných záběrech, když to na té Amize, v tom Sensible Soccer bylo taky. Ale přesně jak jsi to říkal, bylo tam, mohli jsme hlavičkovat, mohli jsme kombinací několika tlačítek, nejenom přihrávat, faulovat, nebo vlastně přepínat mezi hráčema, ale mohli jsme dělat skluzy, mohli jsme dělat podstatně víc věcí a řekl, že ten fotbal teprve získával takovou tu realističnost. My tady rozhodně nechceme se vymezovat vůči Sensible Soccer, ta hra je proslulá pro svoji jednoduchou arkádovou hratelnost, je skvělá, to určitě. A ta FIFA vlastně v tom ovládání, ona není moc složitější, ta nastavení toho ovládání je vlastně skoro stejně jednoduchý, bych řekl. Ale pointa je, že se už nehraje s tím jedním hráčem, kterým běžíš na bránu. Samozřejmě jako u jiných fotbalových her bylo běžný, že jsi měl míč přilepený na noze, což sice bylo jednoduchý, ale nemělo to s fotbalem nic společného. Takže tady poprvé měl ten hráč pocit, že hraje na celém hřišti, že hraje s celým týmem a musel si jako nahrávat, hrál určitým způsobem i takticky, mohl se tam nějak jednoduše nastavit. Strategii hry a jako nějakou obranou prostě rozestavení. A hlavně já si pamatuju, výborný byly ty nahrávky, prostě bylo možné dávat nahrávky do běhu a vlastně dát úplně přesnou nahrávku do běhu spoluhráči. To byl tak skvělý pocit, jako střelit nějaký pěkný gol. A co se té grafiky ještě týče, mě třeba hodně na tom Sensible Soccer štvalo, že jsem vlastně hrál od zhora dolů. Když jsem měl nahoře branku, dole branku, ta FIFA přinášela ten pohled, vlastně, jak jsem sám říkal, ten izometrický, jsme měli po otočení toho hřiště a vlastně měli jsme pocit toho velkého prostoru na tom stadionu. Ty už si nakousnul tu licenci. V průběhu vývoje se hře říkalo EA Soccer a ta FIFA přišla až na konci. Já jsem někde vyčetl, nevím zase, co je na tom pravdy, že ta licence byla hodně levná a zatímco na NHL a na toho Maidena už jej měla vlastně kompletní licenci i s týmama, i s hráčema, tak koupila licenci na FIFU, asi si mysleli, že součástí je celý balík, no a pak zjistili, že vlastně ta licence není vůbec žádná, že mají jenom práva na ten samotný název FIFA a teprve pro další rok, 95, si získali v 8 různých ligových soutěžích, včetně Premier League, teda licence na jména a na týmy. Hra obsahuje 4 herní režimy, Exhibition, Tournament, League, Playoff a League, přesně tak. Ve hře je 48 národních týmů, včetně České republiky, plus tým All-Stars, EA All-Stars. Každý tým má 20 hráčů a je tvořen zcela fiktivními jmény. Všichni vypadají stejně, jen mají různou barvu kůže. Ten komentář, jak jsme říkali, já si nejsem jistý, jestli i na konzolích tam bude asi jenom takový ty úvodní nějaký komentování zápasu, jako vstupu do zápasu. Skutečný komentář přes celý zápas je asi jenom v CD verzi na PCčku. Namluvil ho Tony Guba, vždycky komentátor pro BBC. No, my obvykle mluvíme o dalších dílech série a tady by to bylo asi nadlouho a byla by to asi trošku i asi hodně nuda. Takže jenom asi nemá ani smysl říkat, co se s FIFA stalo, není to nic moc jako úžasného, není to příběh, na který by měla být i pyšná, za mě aspoň na konci posledních letech, to je hodně velká bída. Ale pokud zůstaneme u toho originálu, je potřeba zmínit dvě věci. Za prvé, verze pro 3DO, která už té první verzi FIFA v roce 1993 byla skutečně ve 3D, za druhé Saturnový port, který v té první verzi neexistuje.
existuje až další nějaký ročník vyšel? Tak, ale on vyšel na Mega Drive vlastně. No, ano, a tam vycházel dokonce až do roku 98. No, nebo něco. A byla to jedna vlastně z posledních her na Mega Drive. A jenom těmhle těm zrovna dvou verzím na 3DO a na Saturn bych rád zmínil, že nevím, co to bylo za rok. Ale ke konci, když už vlastně jako už Sega vůbec se Saturnem to měla spočítaný a možná už i Dreamcast skončil, tak VRCčku prodávali hry na 3DO, vyprodávali za 49 korun. Fungonová takhle krásně zabalená hra na 3DO a na Mega Drive, tam je možná ještě cenovka, koukám, taky 98 je tam nová zabalená, ta byla asi za 69 korun, něco takového. Pak vyšla ta původní verze FIFA, vyšla i na Sega CD a tam měla nějaký full motion videoklipy, něco, nevím, herně to bylo samozřejmě asi to samý. No a co ještě? Jo, ještě k té PC verzi musíme říct takovou zajímavou perličku. PC port totiž pro EA v Anglii dělalo studio Creative Assembly. Nevím, jestli vám to něco říká, pokud jste jenom sportovní fanoušci, tak asi nic, ale pokud jste fanoušci PCčkových her jako takových, určitě víte, že Creative Assembly jsou legendární anglický studio, který dělá strategie, konkrétně sérii Total War. No a tím už se dostáváme k tomu názoru. Já se musím za sebe říct, to první, co musím za sebe rychle vychrlit, je, že já jsem byl jednoznačně, i když v reálu mám fotbal daleko radši než hokej, tak tehdy na konzolích a na PCčku jsem daleko víc vařil NHL-ko. Jako. Já sebe teda musím říct, že to mám stejně. Já jsem radši hrál to NHL-ko, protože mi tam strašně byly ty fajty. Já jsem furt jenom fauloval, jsem všechny kosil, abych mohl fajtit. To se mi právě na tom NHL líbilo, že tam vlastně byly souboje pěstní, že jsem měl přímo vždycky střih. Ale uděláme speciální díl, slipni to, okay, jo, necháme to být. V tom NHL-ku tam budu mít toho víc, co říct, než ve fotbalu, protože já si musím přiznat, že já fotbalový fanoušek úplně nejsem. Nicméně, mně se strašně líbila série FIFA, nebo respektive fotbaly, jako taková prezentace, stejně jako u automobilových závodů, prezentace toho výkonu, kam se ty počítače postupně dostávají. Jo, v 96. roce, třeba FIFA, když si vezmu, tak už to bylo fakt pěkně 3D, už se ten míč prostě hýbal, když hráč běžel, tak odskakoval ten míč prostě od té nohy. V 98. už tam byla plná podpora 3D grafických akcelerátorů, bylo to pěkně vyhlazený. To vlastně tady běží 98, tady nám běží 94, takže je vidět jakoby ten velký rozdíl, ten velký posun v té hře. Další z důvodu, proč jsem vlastně tu FIFU hrál, byla ta atmosféra. Mně se strašně líbilo, jak na tom stadionu, jak sílilo to, jak vlastně ty diváci, jak tlačili ten tým, prostě jak víc a víc hřvali, jak prostě dělali vlny a podobně. A kvůli té atmosféře jsem si prostě ten fotbal občas zahrál. Tak ono, když ti tam hraje ta znělka Champions League, že jo, kterou dneska zná i ten úplně největší jako ignorant fotbalový, tak to prostě máš pak jako mrzení. Musím ještě taky říct, že hráči, když chodí k nám do muzea, tak my tam máme i nový systémy, máme tam Xbox One, že jo, máme tam Switch, PS4 a podobně, tak když jdou na FIFU, se ptají, tak chtějí hrát vždycky tu nejnovější. Každý rok tam furt někdo chodí a že chce hrát 2019, protože to bylo 2020, že jo, a prostě já v tom teda takový rozdíl už nevidím. Já musím říct, že ty niance v těch posledních dílech jsou opravdu minimální, teďka s příchodem nových generací konzolí, vlastně s PlayStation 5 a vlastně novým Xboxem, tak tam očekávám zase jakoby nějaký posun, jo, ale takhle na té jedné platformě já tam takový posun nevidím. Hraju to trošku teď hlavně se synem, ale ne moc, ale ty rozdíly tam jsou a je to i nahoru dolů, je tam i spousta bugů, na který zkušený hráči hodně nadávají, ale to je docela mimochodem dobrý oslý můstek, protože se můžu vrátit ještě k té původní FIFA. Ty bugy byly vlastně v sérii vždycky. A zrovna teda u té původní FIFA asi do dneška pamatuju, jak se tam stačilo postavit před brankáře s hráčem a on když vyhazoval nebo vykopával balon, tak tě trefil a byl to spolehlivý gól. Nebo další bug, úplně výborný bug, ten vám tam pustíme, je, když rozhodčí chce dát hráči žlutou kartu a on utíká před ním a ten rozhodčí ho jako honí a na YouTube je výborný klip, kde do toho hraje ten Benny Hill, taková ta nekonečná odrhovačka. No. Já FIFU, tu první, říkám, NHL-ko nesrovnatelně lepší, nesrovnatelně víc hodin jsem v tomu utopil, ale ta první FIFA byla dobrá, i proti tomu Sensiblu mě bavila právě v tom rozdávání přihrávek, to vládání bylo trošku nepřesnější než v Sensiblu, ale prostě dát dobrou přihrávku a dát pěkný gol, třeba z trestňáku z dálky, to byl skvělý pocit. A jakož v muzeu máme i automaty, určitě by se zasloužilo malinko něco si k fotbalům říct i na automatech. FIFA jako taková, nevím, že by vyšla. Nicméně Sega to tlačila přes svou sérii Virtua Strikerů, kdy
od základních vlastně původního modelu 2 se dostala až k tomu nejnovějšímu Naomi systému. Hmm. Já musím říct, že není to úplně lehký na tom automatu. Máme verzi, myslím, že to je 2003, kdy kromě klasických tlačítek na ty přihrávky a podobně, máš ještě takzvaný taktický tlačítka, jsou tři. A těma taktickýma tlačítkama, ty než dáš tu přihrávku, tak musíš zmáčknout taktický tlačítko 1, 2 nebo 3 a tím třeba dáváš dílku té přihrávky. Když dáš moc dlouhou přihrávku, tak toho spoluhráče vlastně přestřelíš. Hmm. Nebo když dáš moc velkou ránu, tak vlastně on třeba nejsi schopný pas druhým hráčem na hlavičku a podobně. A už je to jakoby docela náročný, že vlastně ty kromě toho joysticku, který je navíc ještě analogovej, to znamená, že ty tam máš i rychlost toho běhu, aby ten hráč se, protože mám, vlastně ty když běžíš, tak když to pálíš přes celý hřiště naplno, tak vlastně moc se ti ten hráč unaví a zpomaluje. Takže ty vlastně běžíš třeba pomalejš, nebo musíš si víc nahrávat a do toho tam máš ty taktický tlačítka, kterými vlastně dáváš ty délky těch přihrávek a sílu toho výkopu a podobně. Já mám pocit, u toho Strikeru tam je hodně specifická věc v tom, že samozřejmě hraješ za tým, ale kamera je za tebou, že jo? To znamená, ty když vedeš míč, tak nemáš tu kameru odkrytou na celý hřiště kolem tebe, přes tebe, ale vlastně verze. Vidíš za svýma zádama se vidíš, jdeš jako v third personu, což má takový vlastní určitý kouzlo, no. Potom si pamatuju, když teda už jsme u toho vyjmenovávání, samozřejmě kultovní, ta stará World Cup 90, to bylo, nevím, v tom bootlegu, to bylo úplně v každý herně, že jo, to možná i dvakrát, asi pamatuju, v herní herně to bylo prostě ve dvou rozích, to bylo. Potom Konami dělalo, dneska je to vlastně PES, tak tehdy to byl ISS-ko se to jmenovalo, International Soccer, Super Soccer, nebo tak nějak. Tak to byla taky taková pěkná arkada na Neo Geo, byly výborný fotbaly, Super Sidekicks, výborný, no. Tam byly takový ty power-upy, kdy si mohl prostě ty hráče víceméně jako dostat do nějakého velkého laufu. A dneska je to jedna z nejlevnějších her na Neo Geo, to se prodává kolem stovky kartridge. Protože jich bylo strašně moc, pokládám. No. Tak je to všechno? Za mě asi jo. FIFU jsme probrali aspoň tu úplně první, na ty další od nás už nečekejte. Probrali jsme i pár dalších fotbálků, no nevím, jestli se jde Čenda se mnou čutnout, to asi ne. Každopádně se uvidíme příští pondělí, tak čau. Mějte se krásně, ahoj.